na to mám půjčené. Ale říkám, musím. Jste na kameru ukázanou takhle, se mnou. To víte, že jsou takhle. Ale my točíme takhle celé. Pís lidi, jsem Kamal a chtěl bych vás dneska večer nebo v odpolední hodinách, už je to dnes, pozvat večer. A ty člověk! Může být? Pís. Dnes určitě můžete ve večerních hodinách očekávat ode mě nějakou věc i nějaký videozáběr. Takže určitě to můžete čekat. Píča, vole! Jaké hovná, vole! Vole, seš divnej, tak je to, vole. Jako na terase. Piči jako na terase. Piči na terase. Jako prase. Prostě prase. Na terase. Než natočit promo, co jsme zlejí, máš strašně věc. Taky malý, taky mám. Peace. Už mám dost těch holen, co v dnešní době prostě se dělají. Tak večer očekávajte ode mě nějakou věc, která trošku zavítá starší doby. A 25. 6. To je... Pojedeme na dovolenou. Kteří už budou brát maximálně houby. Honem pryč bordele, na scéně jsou coury. Já si se všichni necháme, kde jste bají svět houby. Píčo! A musíš trošku nahlas. Taky čaute lidi. Mám říkat, nebo čaute všetci. To je to. Ahojte! Jsem vás. Čau čau, takže zdravím vás tady s mojím týmem. Ježiš, ne! Sraček, vole! Natoč to, natoč to. Zurek. Dobrý den, Petr. Pět chodiny. Znovu já se dál, nežal jsem fakt nevíc. No, fakt nevíc. Zurek, čistíš. Zadžemuj, zadžemuj. To je co? To, co děláš.